vítěz v rámci závěrečného čtvrtého dne v neděli vyvrcholil soutěží s rozeskakováním 145 cm pod patronátem Bohemia Energy a úplně na závěr se tady hrála rumunská hymna díky Alexi Apostolescu, která byla v sedle 12leté klisny Avec Courage d'Amour. A nice feeling to hear Romanian national anthem here in Prague O2 Arena. Amazing feeling. I couldn't feel better anywhere. It's just something remarkable. Samozřejmě, podobně jako Abdel Said, který jste vyslechl egyptskou hymnu, tak samozřejmě i Alexia je šťastná. How did you feel during the jump off? A little bit pressure? A little bit more pressure, to be more exact. I didn't know that we had like a real chance, but we did everything that we could, and finally we made it possible, me and my team, my family and my coach. So yeah. Alexia si věřila, říkala, že si byla vědoma toho, že má určitou šanci, ale samozřejmě, že každé rozeskakování je spojeno s určitým tlakem, ten samozřejmě cítila taky. How do you rate this event as a whole? I saw you had a little bit problems with your second horse, with the grey. Yeah, I did have a little bit of problem with my grey horse. He's a bit spooky of TVs and screens, and here in this amazing arena there are like screens everywhere. So we had a little bit of problem, but we will fix it and next year we'll be way stronger. Neměla to úplně zadarmo Alexia, její druhý kůň Bělouš Jesper van der Pomelen byl trošku nervózní ze všech těch obrazovek a z prostředí v O2 aréně, takže ten začátek úplně neproběhl podle představ rumunské jezdkyně, ale její druhý kůň Klisna ji dnes obměnil vítězstvím. Where's your home stable? My home stable usually was in Romania, but now I moved to Germany and I stay in Goch at Holger Hetzel's place, who is also my trainer, and I think he's the best trainer I could possibly get. So I thank him a lot for this. Ptal jsem se na zázemí Alexie. Holger Hetzel, její trenér, přestěhovala se za ním z Rumunska, takže je nyní její domicil v Německu a říká, že je to nejlepší trenér, jakého si může přát. So thank you, Alexia, and fingers crossed. Thank you very much. Fingers crossed. Thank you. Thanks.